Z našeho pohledu velmi náročné utkání, nejnáročnější za celý podzim. Z Radotína, z jeho výsledků a z jeho předvádění hry, kterou jsme znali, šla hrůza. Jejich gólový průměr byl 6 gólů na zápas a my jsme věděli, že pokud chceme uspět, tak musíme se tam dostat ne bráněním, ale přes jejich obranu, o který jsme si mysleli, že by tudy mohla vést cesta k úspěchu. A to se splnilo. Spadlo hodně branek pro diváky, to muselo být zajímavý utkání a my jsme rádi, že jsme v něm uspěli. Myslím si, že ty první dvě inkasovaný nebo náma vstřelený vyplynuly z toho, že Radotín asi není zvyklý na způsob hry, který jsme my zkusili praktikovat, protože v ostatní soupeři podobný způsob, myslím si, že nepraktikují, čili to mohlo být pro ně překvapení a proto oni inkasovali a ty druhý dvě, co jsme dostali my, řekl bych, že vyplynuly z toho, že jsme my nedokázali, ono to ani nejde, nevydrželi jsme celý poločas hrát tak fyzicky náročný fotbal, čili tam byl úsek, ve kterém jsme jakoby dvakrát neuspěli a pak i v závěru poločasu nás Radotín zatlačil a byli jsme rádi za přestávku na odpočinu. Na čele tabulky ještě nejsme, Radotín má lepší skóre než my, to znamená, máme stejně bodů, ale oni mají lepší skóre. To, že jsme ve špičce tabulky, nás těší, my potřebujeme dokončit úspěšný podzim příští týden doma s Chalupicema, pak se budeme připravovat přes zimu a budeme se chtít vrátit na jaře ještě silnější, než jsme teď. To je náš cíl. Bylo to strašně náročné, rozhodlo to, co jsme si řekli před zápasem, že bude padat hodně branek a budou rozhodovat spíš útoky než obrany, protože oba dva mančaty jsou kvalitní dopředu a prostě padalo hodně gólů, to, co jsme si předpokládali. Tak co se týče utkání, tak hlavně co se stalo před utkáním, rozhodčí nedorazili, jak měli, takže jsme čekali asi 20 minut, než se mohl zápas uskutečnit a to nás trošku rozhodilo. K začátku zápasu, myslím, že jsme nenastoupili tak, jak jsme měli, jak jsme si řekli v šatně, že jsme měli presovat a nechali jsme Střešovice hrát a to si myslím, že oni dostatečně využili. Udělali jsme tam strašné chyby v obraně, což jsme jim usnadnili a Střešovice nás trestali, no, tady tím. Potom kolem 20. minuty jsme nějak začali trochu hrát a tempo se vyrovnalo a srovnali jsme na 2-2. Výborná práce s Lukiče, který mi to dal vlastně za obranu. Šel jsem sám na golmana, podíval jsem se a dal jsem to mezi nohy, takže stav byl 2-2, no ale bohužel jsme dostali v zápětí hned na 3-2, no. Takže prohráli jsme si to sami, bych řekl, no, takhle dneska. Tak bylo náročný určitě. Ubojovali jsme to teoreticky, když to takhle jsme a bylo to těžký a zaplať pámu za 3 body a doufám, že udržíme první místo teď na podzim a na jaře to dorvem do přeboru. No, to tam byl centr zleva, propadlo to tam, já už to dostrkal jenom do prázdné brány a jednoduchý gol. Byla to pro nás škoda, připravujeme se na ten zápas vlastně celý podzim a vyústí to v to, že uděláme vzadu čtyři prostě směšný, úplně směšný chyby, dostaneme z toho 4 góly a bohužel jsme prohráli, no. A myslím, že fotbal se určitě divákům se musel líbit, bylo jich tady dost, ale bohužel, no. Měli jsme na to, škoda, za stavu 4-3, tam Míra Mašlej měl šanci, měl to hlavičku, nedal góla, bohužel. Kdyby dal góla, věřím tomu, že bychom určitě ještě vyhráli. To je pravda, nevím, čím to bylo, jestli malý soustředění před tím zápasem, nebo co, opravdu jsme si to říkali, že prostě musíme začít makat a dojíždět je. A bohužel, 2 chyby, 2 góly, 2-0, pak se dotáhneme. Srovnáme krok na 2-2, zase tlačíme, dostaneme na 3-2 a druhý poločas už to bylo z naší strany, řekněme, byla to taková ta křeč, nemohli jsme si už ani přihrát pořádně a skončilo to tak, jak to skončilo. Samozřejmě máme přeborové ambice a věříme v to, že na jaře to Střešovicím na jejich půdě vrátíme.